Nyní si ukážeme, jak se ve Photoshopu tvoří selekce a k čemu slouží. Co to taková selekce je? Selekce je vybraná část obrázku, se kterou budeme chtít pracovat. Můžeme ji nějak upravit, nebo můžeme vybraný objekt jednoduše smazat. Selekce je tedy vybraná část obrázku, se kterou budeme nějak pracovat. Všechny úpravy, které pak provedeme, se projeví právě a jen na selekci. Na ostatních částech obrázku se neprojeví. Selekce můžeme vytvářet pomocí nástrojů, které se nachází zde, na Tool Palette. Můžeme použít tři nástroje. Lasso, Magic Wand Tool a Marquee Tool. Dnes si podrobněji ukážeme práci s nástrojem Marquee Tool. Lasso a Magic Wand Tool si probereme podrobněji v následující lekci. Klikneme tedy pravým tlačítkem myši na nástroj Marquee Tool. Zobrazil se nám kontextová nabídka tohoto nástroje. Vybereme si Rectangular Marquee Tool. Pomocí tohoto nástroje vytvoříme obdélníkovou selekci. Klikneme někam do dokumentu. Držíme levé tlačítko myši a sunutím vytváříme obdélník. Nyní obdélník pro zvýraznění vyplníme nějakou barvou. Přepneme se do paletky Swatches. Vybereme si třeba tuto modrou barvu tím, že klikneme na čtvereček. Tak a teď pomocí nástroje Paint Bucket Tool vyplníme naší selekci. Vidíte, že selekce je stále aktivní. Proto ji nyní odznačíme. Přejdeme do nabídky Select a vybereme Deselect. Máme tedy vytvořenou obdélníkovou selekci, ale pomocí nástroje Rectangular Marquee Tool můžeme také vytvořit čtvercovou selekci. Znovu tedy klikneme do dokumentu a stiskneme levé tlačítko myši, ale také zároveň stiskneme klávesu Shift. Jak vidíme, vytváříme jen čtvercovou selekci. Takto vytvořenou selekci znovu pro její zvýraznění vybarvíme. V paletce Swatches vybereme například tuto zelenou barvu. A nástrojem Paint Bucket Tool vybarvíme touto barvou naší selekci. Nyní vyberu nástroj Move Tool, chytnu si selekci a přesouvám ji po dokumentu. Vidíte, že si ji mohu přesouvat kamkoliv. Nechám ji například zde. Nyní si ukážeme další možnost, jak vytvářet selekce. Tentokrát však budeme vytvářet selekce eliptické neboli kruhové. Opět tedy klikneme na Marquee Tool pravým tlačítkem myši a vybereme nástroj Elliptical Marquee Tool. Stiskneme znovu levé tlačítko myši a vytvoříme selekci. Vidíme, že má tvar elipsy. Klikneme-li levým tlačítkem myši do selekce, můžeme touto selekcí pohybovat kdekoliv v dokumentu. Nyní si ji znovu vybarvíme. Vybereme si například tuto červenou barvu a selekci vybarvíme. Máme zde tedy vytvořenou selekci ve tvaru elipsy. Nyní si vytvoříme kruhovou selekci. Nejdříve ale musíme odznačit výběr naší elipsy. Půjdeme tedy do menu Select a dáme příkaz Deselect. Vybereme znovu nástroj Elliptical Marquee Tool a opět v kombinaci s klávesou Shift vytvoříme pravidelnou kruhovou selekci.
právě klávesa Shift zamezí selekci přejít do její eliptické podoby a vytvoří z ní pravidelný kruh, jak vidíme na našem obrázku. Nyní ho vybarvíme žlutou barvou. Ukážeme si další úpravy tvaru selekcí. Photoshop nám nabízí menu Select, ve kterém se nachází většina příkazů týkajících se úpravy tvaru selekce. Z těchto příkazů si některé také vysvětlíme. První sekce příkazů se věnuje vytváření selekcí. Příkaz All vybere celý dokument, naproti tomu Deselect, který jsme si už ukazovali, aktivní selekci zruší. Jak vidíme na obrázku. Vrátíme se ale o krok zpět. A vysvětlíme si další nástroje z menu Select. Dalším důležitým příkazem je Select Inverse. To znamená, že vybereme tu část obrázku, která dosud vybrána nebyla. Zde vidíte, že selekce je vytvořena okolo celého dokumentu, jen kruh je mimo ní. Nyní si vybarvíme pozadí, například černou barvou. Vybereme černou barvu a půjdeme do menu Edit, příkaz Fill. Vidíme, že se obrázky překryly černou barvou, ale kruh ne. To nám umožnil právě příkaz Select Inverse, který otočil původní výběr. Dalším užitečným nástrojem v menu Select je Transform Selection. Okolo selekce se vytvořilo čtvercové ohraničení s řídícími body. Současně se nám také zobrazila paletka Options. Transform Selection slouží ke změně tvaru již vytvořené selekce. Můžeme ji zmenšit, zvětšit, natočit a tak dále. My si selekci zmenšíme. Zamkneme tedy poměr stran, aby nedošlo k deformaci selekce. Nastavíme třeba hodnotu 50%. A stiskneme Enter, čímž transformaci potvrdíme. Takto vytvořenou selekci můžeme ještě dále upravovat. V menu Select je příkaz Modify. Zde máme další možnosti výběru. Nejdříve si ukážeme příkaz Contract, který nám zmenší selekci. Vrátíme se o krok zpět. Půjdeme opět do menu Select, příkaz Modify a ukážeme si Expand, což je opakem Contract. Opět se vrátíme o krok zpět. A naposledy půjdeme do menu Select, příkaz Modify a Border, tedy okraj. Pomocí této volby vytvoříme ze selekce pouze okraj okolo té původní. Jak bude okraj široký, si nastavíme sami v dialogu. Zkusíme nastavit 30 pixelů. Tímto se nám vytvořil okraj okolo selekce. My ho nyní vybarvíme modrou barvou. A nakonec jej označíme naším známým příkazem Deselect. Dnes jsme si tedy ukázali základní dovednosti se selekcemi. Další možnosti práce se selekcemi si ukážeme v následujících lekcích.